Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Koza z vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes se budeme věnovat tématu školských rad. Jaké je jejich zakotvení v českém vzdělávacím systému, smysl a funkce. Proto jsem ráda, že pozvání do studia přijal pan Nikola Křístek, který učil v mateřské a základní škole a na gymnáziu, zabývá se školskou legislativou, evaluací a rozvojem demokratické kultury škol a působí v neziskové organizaci Restorativní škola. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Začneme tím, co vůbec školská rada je, protože nejsem si jistá, jestli všichni aktéři vzdělávacího procesu vůbec tuší. Mm-hmm. Školská rada je jeden z orgánů školy. Je zřízená ze zákona při každé základní a střední škole a funguje vlastně jako takový parťák pro ředitele. Do té školské rady se dostávají zástupci tří stran. Jsou tam zástupci dětí, respektive jejich zákonných zástupců, nejčastěji rodičů. Tak znamená, že může být třeba na střední škole zletilý žák ve školské radě? Může, ale jenom chvilku. Pokud by úpěnlivě propadal, tak tam může být celý tříletý mandát, ale když nastupujete na střední školu, tak je vám obvykle méně než 18 let, což je předpoklad pro to, abyste mohla být volena do školské rady. Ale žáci tam být můžou, anebo jejich zákonní zástupci. Tak to je vlastně jedna volební kurie. Jedna třetina členů školské rady z téhleté oblasti. Druhou třetinu tvoří pedagogičtí pracovníci. Nesmí tam být ředitel, ačkoliv on sám funguje tak jako pedagogický pracovník, tak ten se zákona být členem nemůže, protože je to hlavní partner pro tu školskou radu. Takže by to bylo takové nepartnerské potom. A třetí kurie jsou zástupci zřizovatele, což v případě základní školy je většinou obec, v případě střední školy většinou kraj a máme taky řadu soukromých zřizovatelů. No a ta školská rada může být různě velká, jen její počet těch členů musí být dělitelný třemi. Takže může mít 3 členy, 6 členů, 60 členů, 3000 členů, což nemá žádná školská rada teda, ale jako ten zákon to vlastně nezakazuje. No a v rámci té školy se teda ty lidi mají potkávat mezi sebou a projednávat zážitosti školy, přemýšlet nad její budoucností a hlavně vést dialog s ředitelem školy nebo jím pověřenými osobami. Takže její hlavní funkce je projednávací, poskytují vlastně zpětnou a dopřednou vazbu operativnímu vedení školy. Jsou to parťáci pro tvorbu strategie a v některých situacích mají dokonce rozhodovací pravomoc na území školy. Takže z hlediska zákona je to významný orgán školní samosprávy. Říkáte, že školskou radu najdeme na základkách, na středních školách. Mateřinky tedy nemají školské rady, jestli to chápu správně. Ne, mateřinky nemají školské rady, protože školské rady do zákona vpluly dávno předtím, než se uzákonilo povinné předškolní vzdělávání. Myslím si, že by bylo rozumné, aby i mateřiny měly školské rady z toho důvodu, že vlastně už se staly součástí zákonem vymáhaného vzdělávání a tehdy si myslím, že by tam měla být větší participace veřejnosti na řízení těch škol. Mm-hmm. Říkal jste, že počet členů školské rady je dělitelný třemi. Kdo ale určuje, kolik konkrétních členů bude v dané školské radě? Aha, to určuje zřizovatel té školy. On vydává volební řád, kde říká, budeme volit jednoho zástupce v kurii pedagogů, jednoho zástupce v kurii rodičů. Já to budu takhle zkracovat, jo? Že zletilé žáky a zákonné zástupce budou označovat jako rodiče, ať o tom můžeme mluvit nějak přirozeněji. No, anebo řekne, budou tam 2-2-2. A podle toho se potom volí. A jak dlouho jsou voleni zástupci těch tří stran? Ten mandát je na 3 roky. Jo, a není vlastně jako moc mechanismu, jak ho zkrátit. To teda, že by ten člověk rozhodl, že už to prostě ukončí, tak předsedovi té školské rady prostě sdělí, já už pokračovat nemůžu. Nemusíte nějak zdůvodňovat. Může se také stát, že se proti těm svým zástupcům některá ta kurie vzbouří. Já jsem tady takový případ ještě nezaznamenal, ale myslím si, že to je spíše kvůli procesním
předpokladům takového úkonu, než že by k tomu nebyl nějaký důvod. Ale je to tak, že když polovina oprávněných voličů řekne, my bychom chtěli nové volby do školské rady za naši kurii, tak je ředitel povinen ty volby vyhlásit. A tehdy ten mandát vlastně skončí dříve než během těch 3 let. Často se řeší chybějící střední článek podpory škol. Vidíte nějaké možnosti v této oblasti s využitím školských rad? No díky, že se na to ptáte. Já si myslím, že školská rada může z velké části pomáhat s některými věcmi, které se dneska přikládají střednímu článku. Jak bude vypadat střední článek, to dneska nevíme přesně, že jo, těch koncepcí rozpracovaných je povícero. Ale myslím si, že školská rada může pomáhat rozvíjet individuální strategii té školy a vlastně pomáhat s vyhodnocováním, zda se naplňuje nebo ne. Jo? Nemyslím si, že školská rada je orgán, který by zásadně podporoval exekutivní výkon při řízení školy. Na to tam prostě nejsou personální kapacity a tak dále. O to se dneska stará ředitel, který musí být právník, personalista, projektový manažer při rekonstrukcích a podobně. To si myslím, že je nepřiměřená zátěž a to je něco, kde ho ta školská rada neodbřemení. Ale ve smyslu strategického rozvažování o směrování té školy, o kurikulárním, o klimatu ve škole, o nastavení pravidel chování a podobně, tam si myslím, že ta školská rada může být důstojný partner a inspirátor pro tu školu. Nebude v tom sama, nebo pracovníci té školy mohou mít prostě angažovaného parťáka pro toto uvažování. Jaký je tady potenciál školských rad? Protože sama mám zkušenost ze školské rady a musím říct, že o čem vy hovoříte, ne všechno toto ta školská rada, o které hovořím, vykonává. Tak pojďte poradit nejen mě, ale i posluchačům, jaké další potenciály má školská rada? Jo. Já si myslím, že školská rada má ze všech těch školních institucí snad větší prostor mezi potenciálem a reálným výkonem. Mm-hmm. Jo. Na to, jak velkou váhu má třeba ve školském zákoně, kde má 2 samostatné paragrafy, ve srovnání třeba s rámcovým vzdělávacím programem, který má paragraf 1 a ne nějak jako větší, než má třeba ta školská rada. Když se kouknete do pravomocí a odpovědností, který má školská rada, tak ten rozsah je jako fakt docela velký, ale když se zeptáte na realitu na konkrétních školách, tak zjistíte, že lidi většinou nemají moc velkou potuchu, co ta školská rada všechno může dělat. A to se nebavím jenom o voličích, ale i o členech těch školských rad. Takže myslím si, že prostor pro růst školských rad je ohromný, ale je nutné jim proto vytvořit nějaké předpoklady, které dneska podle mě úplně nejsou zajištěné. Kdybychom chtěli školskou radu využít a její funkci rozvojovou, jak by to mohlo vypadat? No, ta rozvojová funkce je zakotvená v zákoně, jo, že vlastně se má podílet na tvorbě koncepce té školy. To je explicitně ve školském zákoně a aby to mohla dělat, tak ji k tomu musí vedení té školy přizvat. Mm-hmm. Kdyby si začala dělat nějaké své vlastní návrhy od stolu a pak to strkat do té školy, tak to by prostě nebylo správně a nebylo by to ani přijatý tou školou. Na druhou stranu nemá být pouze reaktivní orgán, že si škola, myslím tím pracovníci školy, sestaví strategii a potom školskou radu jenom seznámí, nechají se zoponovat. Ten zákon přímo říká, že se má školská rada podílet a v jiném paragrafu říká, ředitel má vytvářet podmínky pro práci školské rady. Takže když se ptáte na to, jak by to mohlo probíhat, tak podle zákona a z mýho pohledu i podle dobré manažerské praxe by ten ředitel měl pozvat školskou radu na zásadní jednání okolo strategie školy proaktivně a snažit se ty lidi zapojovat. Takže když má vedení strategický výjezd, tak si myslím, že by tam měli být zástupci školské rady. Nemusí tam být třeba všichni, jo? Ale někteří z nich by tam být mohli a z mýho pohledu i měli. A v té školské radě může být řada lidí, kteří mají profesní zkušenosti z jiných oblastí a můžou přinášet věcnou inspiraci, manažerskou, vizionářskou, pro pracovníky té školy, kteří chtě nechtě, prostě žijou v nějakém svém skleníku.
I když máte spoustu známých a tak dále, tak jako pracovník školy máte nějaké sociální limity a nějaké limity v představivosti, co všechno je možné. A najednou máte třeba 6 lidí, kteří jsou úspěšní ve svých činnostech. Můžete tam mít prostě právníka, můžete tam mít ajťáka a tedy lidi, kteří se podílí třeba na strategiích ve svých vlastních organizacích a můžou přinášet nějaké náměty. A je povinností ředitele školy tyto náměty přijímat? Může se stát, že řekne školská rada, děkuji za návrhy, ale tak já to neberu? No to si myslím, že je úplně legitimní postoj. A já teďka vlastně nevím, jestli se k tomu vyjadřovat jako nějak obecně, co všechno je možné. Jo? Oni tak jako ty lidi spolu můžou mluvit svahilsky, když na to přijde. Ale řekl bych, že pokud máte partu lidí, kterých si vážíte, který si váží vás, tak minimálně proto, abyste si o ně opinkala nějaký náměty, tak jak to můžete využít. Mně k tomu napadá ještě jedna asi trochu provokativní myšlenka, ale když srovnávám strategie škol se strategiemi jiných organizací, tak vlastně ty školní strategie nejsou nějak radikální. Ve smyslu, potřebujeme docílit toho, aby během 5 let se u nás změnilo to a to. Jo, většinou to je vlastně, to, ta strategie bývá buď sada nějakých operativních cílů, anebo je to deklarace nějakých hodnot, typu chceme úspěch pro každého žáka a bezpečné prostředí atd. Nebývá to měřitelné, nebývá to rozložené do času, nebývá to strukturované tak, jako bývají strukturované třeba firemní strategie. A to je třeba něco, co by školská rada mohla tomu řediteli nabídnout. A ve chvíli, kdy začnu mluvit o tom, že bych chtěl, aby se děti cítili ve škole extra příjemně a aby dosahovali vynikajících akademických výsledků, tak v tu chvíli se ptát vlastně laickým jazykem, jak toho vlastně chcete docílit, jak to má přesně vypadat, jak to poznáte, že se to skutečně stalo, jaký jsou předpoklady, kolik to může stát taková změna, kdo všechno se do toho má zapojit. A ten ředitel se s ním může bavit, jako se sobě rovnýma, ještě vlastně není v té fázi, kdyby pro tu strategii získával členy svého týmu, které řídí nebo vede na té škole a může se tyhle ty věci vlastně v tomhle dialogu v klidu rozmýšlet. Má školská rada i nějaké kontrolní funkce? Má kontrolní funkce a ty nejsou pojmenovaný úplně přesně. Jo? Jakože by měli kontrolovat rozpočet. Oni vlastně se vyjadřují k dokumentům, kterým tam ta škola předkládá. Takže škola jim předkládá výroční zprávu a jednou za rok školská rada ji schvaluje. Nebo připomínkuje vlastně rozpočet té školy. Připomínkuje způsob, jakým se naplňuje školní vzdělávací program. A zákon nestanoví přesně, jak to má dělat, takže se asi vychází z toho, co ta škola potřebuje a čeho všeho je ta školská rada schopná. Její členové, jaký mají vlastně jako kapacity. Nicméně, když se řekne kontrola, tak to zní vlastně něco jako buzerace, jo? Že je to nepříjemný, ale může to být třeba monitoring, anebo to může být sledování kvality. Když se koukneme do zákona o tom, jak má vypadat hodnocení práce školy, tak tam se mluví zejména o tom, že Česká školní inspekce hodnotí školu, zřizovatel podle předem stanovených kritérií a potom škola sama. A velmi rozšířený výklad spočívá v tom, že vlastně škola provádí nějakou autoevaluaci, často si udělá nějaký dotazník nebo nějaký rozhovory a pak se to jako nějak se píšou, ale zapomíná se na to, že školská rada je součástí školy, je to orgán školy. Takže to hodnocení školy podle zákona může dělat v součinnosti vedení školy se školskou radou a myslím si, že by to bylo právě velmi inteligentní prostor pro spolupráci, kdyby se evaluační design pro tu školu nastavoval v tomhletom partiáctví. Může se stát, že ve škole se objeví nějaký problém, závažnější problém. Má školská rada možnosti, jak pomoci vedení školy ho řešit? Ona není exekutivní orgán, to znamená, že to není řešič problémů. Ale myslím si, že je to instituce, která může napomoci k tomu, aby se ten problém začal řešit. Když se o tom bavívám s řediteli, tak si říkáme nějakou komunikační postupku. Jo, na škole nějaký problém. Většinou ho identifikují rodiče a obrátí se na učitele. Nepochodí, obrátí se na ředitele. Nepochodí. A jak dál?
v tu chvíli jim na diskuzních fórech radí, pište na zřizovatele, pište na inspekci, pište do médií, to si nahrávejte, nenechte si to líbit a tak dále. A najednou vlastně ten zpočátku partikulární problém v té škole eskaluje do toho, že se začínají angažovat jiné organizace na řešení věcí, které patří do organizace té školy. A já nevěřím tomu, že by to přinášelo nějaké jako extra dobré výsledky. A i kdyby nakrásně ta inspekce k tomu vydala nějaké své vlastní stanovisko a tak dále, tak je velká otázka, jestli ta škola vlastně to stanovisko přijme, jestli s tím něco bude dělat. Jo, ve chvíli, kdy se za vedení školy postaví zřizovatel, tak ta správa inspekce, ať je jaká chce, tak nemusí vést k nějaké změně na úrovni té školy. A ta škola se necítí vlastně úplně jako zavázaná, protože se nepodílela vlastně na tom řešení. Rozhoduje to někdo jiný, posuzuje to někdo jiný. Zřizovatel málo kdy má kapacity na to, aby skutečně důkladně prošetřil tu situaci, aby porozuměl celému tomu kontextu. A ty jeho kroky povedou zřejmě k tomu, aby se to co nejrychleji vyřešilo ve smyslu, aby si lidi přestali stěžovat, aby byl klid. To ale nemusí podporovat vlastně kvalitu toho řešení, protože některé problémy žádají neklid. Média, nekontrolovaný prvek. Takže ve chvíli, kdy se o škole začne psát v médiích, tak to může velmi rychle vyeskalovat a pak to vede k těm různým jako komunálním setkáním, kde se pranířují konkrétní pracovníci školy. Tohle to jsou strašně nebezpečné věci pro to, aby se v té škole lidi dobře cítili a bezpečně. Když se nebudou dobře cítit ty pracovníci, tak nebudou vytvářet bezpečné prostředí ani pro ty děti. A to si spousta lidí neuvědomuje a hnedka ten spor nebo problém eskaluje a snaží se to jako dostat mimo zónu školy, aby to někdo konečně vyřešil. A já jsem přesvědčený, že kdyby byla funkční školská rada na té škole, to znamená, že lidi o ní vědí, mají k ní důvěru, vědí, jak ji kontaktovat a vědí, že ředitel naslouchá školské radě, tak předtím, než vystartují někam do vesmíru s tím tématem, tak se můžou na to školskou radu obrátit a říct, hele, my jsme se pokoušeli domluvit s učitelem, zástupcem, ředitelem, máme pocit, že nás pořád neslyší. Můžete to prosím projednat? A já si myslím, že ta školská rada může projednat, protože v zákoně má oprávnění, respektive vyzvána k tomu, aby dohlížela na naplňování školního vzdělávacího programu, ve kterém je vlastně popsán život té školy. Takže ona má právo se na to podívat a vyzvat ředitele nebo jim pověřené osoby, aby jim přišli tu situaci vysvětlit, případně doložit, protože školská rada má ze zákona právo na přístup k informacím, které se týkají její činnosti, a začne se to projednávat na půdě školy. Při řešení problémů nebo dokonce sporů je hodně důležité, aby probíhalo jejich projednání. A ve většině případů férové projednání vede k řešení. Nemusí se rozhodovat někde na vyšších úrovních, tlačit. Jenom to, že se o tom kultivovaně diskutuje a účastníci té diskuze mají pocit, že to je fér, že to je relativně nestranný, že mají prostor, aby ta druhá strana vyslyšela, mají zajištěno bezpečné prostředí, tak tohle to řeší většinu problémů, které se ve škole vyskytují. A v tom ta školská rada může ohromně pomoct. Předpoklad je, že má důvěru těch ostatních, že to je nestranný orgán, že je to kompetentní orgán. Tehdy může fakt zafungovat pro dobro té školy, pro všechny její aktéry. Nestranný orgán. Je možné zajistit, aby školská rada byla nestranný orgán? Já myslím, že jo, protože ona je právě složena z těch třetin, Takže tam funguje něco jako kámenušky papír nebo prostě jako nějaký koaliční dohody. Jasně, že každá z těch stran, které jsou ve školské radě, má nějakou vazbu k té škole. Rodiče tam mívají své děti a prostě chcete chránit své děti a nechcete dělat věci, které by ty děti mohly ohrozit. Jo? Takže pokud ty rodiče nejsou hyperaktivistický anebo nějaký jako sociálně vztahově sebevražedný, tak se jako dost kontrolují, aby neudělali něco, co by nenaštvalo lidi ve škole, aby se jako nesvezli na jejich dětech. Jo? Ty učitelé vlastně jsou mimo školskou radu přímými podřízenými toho ředitele. Je to jejich zaměstnavatel, je to člověk, který ovlivňuje jejich kariéru, který rozhoduje o tom, zda a jak se budou vzdělávat, jaké předměty budou učit, v jakém rozsahu. Jo, takže jsou mu vlastně jako dost vystavený a v tu chvíli samozřejmě, že nemůžete mluvit o nějaké nezávislosti.
Ten zřizovatel chce, aby ta škola fungovala, a protože ti zástupci zřizovatel jsou zástupci organizace, která jmenuje toho ředitele, tak se cítí samozřejmě spolu zodpovědný za to, aby ten ředitel byl pevný jako při svém jednání. OK, jo, takže tam má každý nějaký svý zájmy a nějaký svý bloky. Ale ve většině situací je to tak, že jedna nebo dvě třetiny té školské rady jsou relativně svobodné v tom, aby se mohly postavit tomu konkrétnímu problému. Jo, že když přijde takzvaný jako rodičovský problém, tak tam jsou zástupci učitelů, zástupci zřizovatele a parťáci těch rodičů, který to ve svém dialogu můžou prostě kultivovaně projednat. Když přijde pedagogický problém, když přijde provozní problém, vždycky jsou tam dvě další strany, které se na to můžou podívat. Takže já si myslím, že nezávislost je iluze, absolutní nezávislost, ale že v případě školské rady je to téma docela dobře uchopený. Fungující školská rada může dobře podpořit vztah rodiny a školy. A napadnou vás ještě další možnosti, jak tento vztah budovat z pozice školské rady? Kromě toho, že zasahuje školská rada do řešení participace na řešení problémů? No, ta školská rada je vlastně zastupitelský orgán pro ty rodiče. Jo, když máte 100 lidí v místnosti, tak se těžko domluvíte na nějakým hlubokým tématu. Mm-hmm. Takže se nejvíce práce musí odpracovat při tom, kdy se lidi rozhodují, že chtějí kandidovat do té školské rady a ti voliči mají prostor na to vyhodnotit si, jestli ty lidi je budou dobře zastupovat. A to záleží na tom, co ta škola jako teďka řeší, jestli je před nějakým jako velkým rozhodnutím, typu budeme se slučovat, nebo budeme radikálně měnit školní vzdělávací program, nebo odešla nám třetina pedagogického sboru, tak teďka musí mít jako silnou náborovou strategii a podobně. Takže ta školská rada je zástupce těch rodičů pro kultivovanou strategickou diskuzi. Mm-hmm. Ale nemyslím si, že by ona sama měla mít nějakou proaktivní strategii, jak angažovat ty rodiče. Jo? Ona fakt, často se školská rada hodnotí podle toho, jestli pomáhá té škole ve smyslu, dokáže sehnat nějaké extra peníze nebo vylobuje něco u zřizovatele a tak dále. To si myslím, že jako není úplně její role. Je to prostě orgán školy, který není exekutivní a na to, aby se rodiče angažovali okolo školy, tak jsou jiné instituce. Jako v první řadě ředitel, který má nějakou strategii práce s rodiči, je to dokonce jedna z, jako z povinných kapitol jeho školního vzdělávacího programu. A potom vlastně v rámci občanské společnosti se ty rodiče můžou angažovat na úrovni různých spolků, ať už formálních nebo neformálních, a s tou školou spolupracovat. Jo? Takže to si myslím, že ta jako výkonná spolupráce s rodiči je spíše věcí vedení školy než školské rady. Mm-hmm. Když se podíváme na rozpočtu škol, málo kdy tam najdeme položky, které se zaměřují na fungování školské rady, na podporu jejího fungování. Co si o to myslíte? Myslím si, že jste to řekla hodně eufemisticky. Já jsem prostě neviděl rozpočet školy, kde by byla kapitola školská rada. Je tam kapitola rozvoj učitelů, třeba je školní managementu. Dost často tam bývá kapitola na rozvoj žákovské samosprávy, žákovské parlamenty a tak. Ale školskou radu tam nenajdete. A to si myslím, že není úplně OK, protože ředitel má zákonnou povinnost podporovat činnost školské rady. A to se projevuje jednak na úrovni procesu, že zajistí dobrý průběh voleb, že zprostředkuje komunikaci, OK, ale potom by taky měl zajistit nějaký servisní služby. Že se vzdělávají učitelé, tak si myslím, že je v pořádku, že mají přístup ke vzdělání i členové školské rady. Jsou to členové orgánu školy. Jestliže ředitel využívá nějaké právní konzultace, stejně tak by měla využívat i školská rada. Jestliže učitelé jsou členy nějakých profesních spolků, školská rada by taky mohla být členem nějaké profesní asociace. Jo, že to všechno vlastně žádá peníze, které nemusí být nějak velké, ale když se kouknete na to, že to je strategický orgán školy, a jaké má všechny pravomoce, že ty lidi vlastně schvalují školní řád, to znamená pravidla, podle kterých se každý den řídí stovky lidí, tak pro takové rozhodnutí přece ty lidi potřebují kvalitní podklady. A potřebují si sami rozhodnout, jestli ten zákaz mobilů nebo odebírání mobilů je legislativně v pořádku nebo ne. Takže si myslím, že školská rada potřebuje pro svůj výkon i nějaké finanční podloží,
No a jak jste sama říkala, v rozpočtu škol to není. Takže by bylo prima, kdyby tuhle tu nabídku ze strany školy měli. A sama školská rada si to může trošinku ošetřit tím, že to snese jako připomínku, když projednává rozpočet školy. Stejně tak zřizovatel by na to měl myslet ve chvíli, kdy projednává rozpočet školy. No a zodpovědný ředitel si myslím, že by to tam měl automaticky včlenit. Když se podívám nejen do rozpočtu, ale i na weby škol, opět málo kdy najdu informace, které by pro ně byly dostatečné. Se týká obsazenosti školských rad, závěrů, strategií. Těch informací bývá opravdu